Ahoj všichni, já jsem Rozali a vítejte u nového videa z nové herní série ze hry Smashing 4. Jedná se o českou hru, hraju teprve od včerejška a líbí se mi natolik, že jsem se rozhodla, že na ní udělám video a pro ty, kteří ji ještě neznají, tak vám ji trošku ukážu. Hra je hodně podobná Clash Royale, nečekaně. Jsou tady taky arény, aréna 1 postupně myslím až do arény 5 se můžeme dostat. V každé aréně odemykáme nové hrdiny, takže říkám hodně podobný jak Clash Royale. Ne, tak arena 6 je nejvyšší, dračí hora od 2000. V Clash Royale odemykáme truhly, tady odemykáme orby, tady vidím, že tady ten se mi odemče ten modrý za 2 hodiny a mám tady zlatý vzácný orb a ten se mi odemče za 8 hodin a zase za diamanty si ho můžu odemčit. Pak tady mám diamant, postupně když zabijím soupeře, tak sbírám duše mrtvých bojovníků a pak se mi otevře tady ten diamant, je to něco podobného jak Crown Chesta v Clash Royale a pak tady mám bedínku. A ta se odemyká každý 4 hodiny, takže každý 4 hodiny se můžu vrátit do hry a odemknout si bednu. Tady vidíte můj deck. Mám tady lučišnici, běžná a zase tady vidím, jakou má vlastnost. Takže lučišnice, když narazí do nepřátel, vystřelí šípy a každý uděluje zranění o velikosti 10% maxima životů nepřítele. Takže mimo jiné, že ona dělá tady to poškození 31, má zdraví 104, tak ještě má tady tu speciální vlastnost, že vystřeluje šípy. Pak tady mám berserkra. 146 zdraví, 22 poškození a navíc se jeho útok zvyšuje o 10% za každý 10% života, co ztratil. Dalšího hrdinu, co tady mám, je Barbarka, zase 26 poškození, 133 zdraví, po každé, když trefí nepřítele, se její útok zvýší o 20%. A mám tady jednu vzácnou kartu, má 19 poškození, ale má 155 zdraví a na konci každého kola bouchne obr do země a způsobí 23 zranění nepřátelům okolo. Takže zase mám tady svůj deck, mám tady hrdiny, jsou tady různý vlastně kartičky, common karta, pak je tady vzácná karta, jsou tady i epické karty a zase když jdu ještě o jednu záložku vedle, tak tady je obchod, tady si karty můžu kupovat, můžu si orby kupovat za diamanty a pak si můžu kupovat zlato i diamanty, takže zase podobný obchod jak v Clash Royale. Jsem tady i v nějakým klanu, můžu si žádat o karty, které potřebuju a zase naopak donatovat karty, které nechci. Tak si ukážeme rovnou první battle, tam už nebude vůbec žádná podoba z Clash Royale, hnedka uvidíte. Takže hraju první a hraju tím stylem, že já vlastně můžu to přirovnat ke kulečníku, já takhle různě mířím, držím vlastně prst na obrazovce, mířím a ten můj hrdina se takhle rozstřelí a narazí do soupeřových hrdinů. A vlastně, když jsou já na tahu, tak já působím damage soupeřům. A naopak, když je ten soupeř na tahu, tak působí vlastně damage on mě. Takže já teďka vlastně využiju tu lučišnici a peru takhle bokem, aby vlastně se trefil ještě do mých ostatních hrdinů a tím pádem jsem ho zabila. Je to strašně srandovní, já doufám, že se mi nahrajou zvuky. Ti hrdinové jsou parádně animovaní, dělají u toho super zvuky. Hrozně se mi to líbí ta hra. Je to stejně svižná hra jak Clash Royale, ale ten battle je vlastně úplně jiný než Clash Royale, takže já zkusím jít takhle bokem zase, ať se to pořádně rozstřelí. Nerozstřelilo. A každá arena je jiná. Třeba v té první aréně tam nebylo nic zajímavého a tady ta druhá aréna je zajímavá tím, teda ten mi dal ta pořádnou ránu. Ta druhá aréna, já pojedu takhle nějak bokem zase. Jo, dobrý, to se teďka povedlo. Ta druhá arena je zajímavá tím, že já když narazím tím svým hrdinou do toho středu a pak teprve narazím do soupeře, tak má zvýšený útok. A pak zase ty další arény, tam bude zase něco jiného zajímavého.
Takže jak já pojedu? Já bych mohla jet tady takhle, tady do toho, ten má málo životů, takže já jedu takhle. A ještě jednou jsem mu dala ráno a je mrtvej. Super, je mrtvej. Je to fakt sranda, úplně něco jiného než Clash Royale, ale je to úplně stejně zábavný, bavím se u toho. Je to hlavně hodně zajímavý nápad, jako mě by něco takového vůbec nenapadlo udělat. Tak, hraje soupeř, tak vidíme. Teďka tam je docela, má, i když asi dá mě, dobrý. Neubral mi moc, já mám 3 živý hrdiny, on má jenom 2, tak já bych mohla hrát takhle. Ne? Dobrý, to jsme mu ubrali hodně zase. Možná to aj vyhraju, uvidím. Ale nesmím to zakřiknout, protože ono kolikrát se zdá, že to mám být prohraný nebo vyhraný. Dobrý, zabili jsme mu tady taky dalšího hrdiny, takže máme 3 živý hrdiny, on už má jenom jednoho, takže snad to už vyhrajem. Ale kolikrát se může povést soupeřovi hodně dobrý tah, nebo hodně dobrý úder, když to tak řeknu, a zabije vlastně on nás, i když třeba vyhráváme. Takže já pojedu takhle, ať ho zkusím, budu se snažit, abych trefila ještě dole tu lučišnici, když pojedu takhle. Ne, nepodařilo se mi to. Každopádně tady ten Giant, ten má hodně životu, tak bychom to snad mohli vyhrát, to už nás snad nezabije. Do komentářů mě napište, jestli tady tu hru znáte, jestli ji taky hrajete. Já si myslím, že je to strašně dobrá hra na mobil. Tak jo, jedu takhle. A to dá se měla úplně špatně. Tak snad mě nezabije ještě. Ta lučišnice moje už má strašně málo. On mě snad ještě zabije, nesmí mě zabít. Já nechci, aby mě zabil. Musím pořádně mít tady to, damage. No, zabijeme lučišnici. To není dobrý, zabijeme lučišnici. Takže jsem ztratila výhodu 2-1. Vidíte, může se to velice rychle obrátit, takže já teďka už je to 1-1. Dobrý, a jsem schovaná za krystalem, takže teďka musí hrát na mě nějakým odrazem, což taky dělám. Vypadá to, že se trefí, trefil jsem. Tak já jdu takhle. A zase musí hrát odrazem, zase mám dobrý postavení a on má už fakt málo životu, to už jako musím vyhrát. Je dobrý, že tady nahoře můžu dát křížek, když třeba zrovna mi něco do toho souboje přišlo a nemůžu hrát, tak dám křížek a můžu ten boj vzdát. A tady vlastně soupeř už dlouho nehraje, tak tam vznikl odpočet a budu vlastně na řadě já potom odpočtu. Takže on to nestihl. A já bych se teďka takhle měla trefit, dobrý, trefila jsem se. A když se příští tak trefím, tak si myslím, že bych měla vyhrát. On teďka se do mě trefil víckrát, to se mu povedlo, ubral mi víc životů. A já jsem vlastně teďka vyhrála. Já jsem vám zapomněla ukázat, ještě tady jsou dobrý smajlíky a dobrý texty, co soupeřovi můžu říkat, tak si dáme ještě jeden fight a tam vám to ukážu. A tady je vidět, že jsem dostala další modrý orb, který pak můžu 3 hodiny odemykat. Takže já dávám, jo, a tady jsem si odemkla nějaký achievement, odehraj 50 soubojů, takže vybírám si odměnu. A ještě dávám jeden boj. Tak, máme tam soupeře. Soupeř je první na tahu, to se losuje náhodně, kdo bude vyhrávat. A tady vám ukážu, můžu dávat hodně štěstí, díky, wow, dobrá hra, dobře ty, sorry. A pak ještě tady takový smajlíky, tak já mu dám brečící smajlík semka. Tak, co já budu hrát? Já bych mohla hrát takhle, uvidím, třeba ho nějak zajímavě odpinknu k těm našim. Ne, neodpinkla jsem ho nikam, škoda. Je to takový kulečník, takže ti z vás, co umíte dobře hrát kulečník, tak vám tady ta hra půjde hodně dobře. Tak já ho zkusím tady takhle odpinknout.
Dobrý, dívejte. A ještě, a zabili jsme ho. Tak to se povedlo, zase kolikrát povede, ani nevím jak. Zabili jsme mu prvního soupeře. Prvního hrdinu jsme mu zabili. On nám zabil lučišnici, tak to bylo hodně taky dobrý, co se mu povedlo. Takže je to teďka 3-3. A má výhodu teďka. Dobrý, taky jsme mu teďka ubrali. Chtěla jsem říct, že má výhodu na životech, ale teďka už je to takový hodně vyrovnaný, si myslím. Takže uvidíme, teďka je to o štěstí, jak se nám bude dařit hrát ty údery. No, to se mu taky povedlo. Jak já budu hrát? Zkusím je takhle nahoru s ní. Dobrý. A dali jsme mu taky. Třikrát jsme se celkem, myslím, trefili. Tak to bylo dobrý. Ale nevyužijem vůbec ten diamant. On taky ne. On je fakt dobrý hrát odrazem. Ty brďo, teďka nám dal velkou ránu. Máme mrtvýho dalšího hrdiny, takže je to 2-3. Takže mu taky říkám dobře ty. Já budu hrát takhle. Škoda, že jsme ho netrefili, mohli jsme ho zabít. Asi nás zabije. To asi nedopadne dobře. Jak já budu hrát? No, takže já mu zabiju tady toho. A je to 2-2 a já mám málo životů. Tady ten teďka, co má na tahu, tak ten je dobrý. To je vlastně žlutá kartička. Ten dělá dobrou damage. Dívejte, zabije mi ho asi. Ne, málem mi ho zabil. Tak, teďka je na tahu a já musím jet, jak pojedu. Pojedu takhle. Bylo by dobrý, kdybych ho zabila, kdyby se tam nějak párkrát odrazil. Ne. Ubrala jsem mu hodně, měl plný život, ale... Tady ten můj je mrtvej a tady ten je taky skoro mrtvej, takže ona ještě vystřelí šipy a bude mrtvý úplně, ne? No. Takže to mám bohužel vyhraný. Já už tady mám jenom jednoho hrdinu, ten má fakt minimum životu. A to už nezvládnu. Myslím, že jsem ho zabila, jo? Ale ta lučišnice to vyhraje. Sice jsme schovaní za diamantem, ale bude hrát odrazem a když bude mít štěstí, no. A jsme mrtví. Tak mi schválně napište, jestli to taky hrajete tady tu hru, jak se vám tady ta hra líbila. Tak jo, pokud se vám tady to video z této hry líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr a já se na vás budu těšit zase příště. Ahoj!